Yeah.
republiky, která je letos pro stárání stejně dobrá. A to je ta naše. No, máme tady to otázku. Takže já už jsem začátku 60. let. Možná z 50. auto Miroslava Juli. Vojta Štajk s Vladimírem Zelenkou projel dalšího kola se svým vozem, který tady zde má premiéru veřejnou. Ferrera Panamericano před Vladimou Zelenským jeho hodního, který by přijel. A na trati už je i Vojta Štajk. GTI, jak u nás teď spousta, vůbec po Evropě. Tahle auta, jiné všechny soutěží, právě jenom, které by určitě některý jednoho přičají. V 90. tady, je to byl velká spousta. Já první, které říkají, jde za tím Mm-hmm.
Zvážíte se pěkně s údělou, připadaně. Dražší možná i autě trochu víc. A vyloženě Yeah.
Tomáš Reger, to je to. Tohle je. Tohle je Erkem, jak si to pamatuju, říkal, že budou se zase trhubé. A zvlášť tady na těch domácích, tak říkal, že to je tak, že je to.
rychle. Jedina bude zucho, pokud jsou dlouhé rovinky a tak, tak tohle to má svůj úplný handicap. Už je také kvělý a tratí. Dneska zbarajte autistické. Thank you.
málo. Objevilo se vůbec nic se zbytečnou, jako poraz tady svůj druhý soutěž, nebo se zbytečnou. Thank you.
Otázka stará, ne? No, já si pamatuju. Co se týká antenní rakety, tak samozřejmě pamatujete si možná později, že ještě... ...a škol...